Vítám vás u dnešního dílu Page of Game, Page of Game Nostalgia, kde se díváme na hry poněkud novějšího data. V dnešním speciálním vydání se podíváme na GTA Vice City. Tato hra vyšla na konzoli PlayStation v roce 2002. Na počet jsme se jí dočkali o rok později v roce 2003. Co znamená Vice City v překladu? Dalo by se obsahovat jako zlozvyk nebo nezest, takže město nezesti. Tvůrci se inspirovali při vytváření Vice City Miami. Zároveň jako velkou inspiraci brali filmy jako Scarface nebo Carlitova cesta s Al Pacinem nebo seriál Miami Vice. Snažili se zachytit ty 80. léta, což je další vlastně novinka ve Vice City. Celá hra se odehrává v 80. letech, respektive příběh začíná v roce 86 a přineslo to zadu vylepšení oproti předchozímu dílu. Například vrtulníky nebo motorky, které nám docela chyběly v minulém díle. Dalo se občerstvit v pizzerii, kde se nakupovat kutilský předměty. Moc jste si nekutili, ale koupit se je mohli. Potom se dali v pozdější části hry kupovat nemovitosti a plnit v nich i některé vedlejší mise. Tahle ta hra sbírala devítkový hodnocení a to jak její první vydání, tak i vydání na počítač. Město Vice City se poprvé objevilo už v GTA 1 a příběh této hry se točí kolem Tommyho Vercettiho, což je mafián, který pracoval pro rodinu Forelli, byl zatčen, musí do vězení a právě roku 86 je propuštěn a pošlou ho do Vice City, aby udělal drogový obchod, jenže obchod je přepaden a to mi přijde o prachy i o drogy a musí se s tím nějak vypořádat. Tímhle celá hra začíná. Kolem GTA Vice City, stejně jako kolem asi každého GTA, vznikla nějaká kontroverze. Samozřejmě některé spolky označily i tento díl za hru plnou bezduchého násilí, která je zbytečně násilná. Těch kontroverzí kolem Vice City bylo víc, hodně se jich na to navalilo až později po vydání, ale ještě zároveň vlastně s vydáním na počítače v roce 2003 vystala jedna z těch horších kontroverzí, to byla ta s haitskou komunitou, která obvinila hru, že vykresluje Haitany jako zločince a prodejce drog a že nabádá k násilí proti haitské menšině v USA. Rockstar vydal prohlášení, ve kterém se omlouval, že to může vypadat kontroverzně, ale trval na tom, že to bylo vytrženo z kontextu a že tam jsou i jiné menšiny. Bohužel spor pokračoval dál, což vyvrcholilo tím, že se Rockstar musel omluvit a odstranit všechny tyhle ty části ohledně Haitianů. Ty kontroverzní pasáže z budoucích kopií hry, z těch všech remakeů, remasterů, prostě pryč. Tak, to bychom měli tak nějak všechno shrnutí k Vice City. Teď se můžeme podívat na nějaké ty vzpomínky na GTA Vice City. A upřímně já rád vzpomínám na Vice City, protože to byla hra, kterou jsem vlastně viděl tehdy hned jak vyšla. Přišel jsem se k ní podívat ke kamarádovi a byl jsem úplně vytržený. Prostě jenom to intro, jak se pustilo, ten pokrok proti GTA 3, který dneska už není tak jasně vidět, ale tenkrát to vypadalo perfektně, to Miami, ta doba. Já jsem člověk, který má celkem rád retro věci, jsou pěkně udělaný a tady to přesně bylo. Ta hudba, ty pláže, ty auta, oblíkání, všechno. Zároveň prostě ta stylizace, právě třeba k tomu Scarface a podobně, krásně to všechno své zapadlo. Jsem byl docela nadšený z toho, že jako to můžu vidět a můžu si to zahrát. Protože jako byla to novinka docela. Furt to byla novinka, ještě když jsem to viděl. No a pak uplynul nějaký čas a já jsem se dostal k té hře už sám, už se nemusel chodit ke kamarádovi hrát. Měl jsem ji půjčenou od jinýho známého, který taky mi právě ukázal, jako, že to je ta perfektní hra, tam můžeš chodit, můžeš tam dělat všechno vlastně. A to úplně pravda nebyla, ale to nadšení tam bylo veliký. Přestože Vice City nenabízelo prostě tolik vedlejších aktivit jako San Andreas, který bylo potom, nebo další díly,
Tak pro mě zůstalo tak nějak jako nejoblíbenější, přestože tam byly strašný mise s tím letadílkem. Přestože jakoby člověk vlastně furt tak nějak opakoval ty začátky hry. Protože no a většinou ty další mise už byly nad jeho síly. Hrozně moc času jsem v Vice City strávil tím, že jsem za prvý zkoušel jít na motorkách a skákat ty šílené skoky. Byl tam obchodák, který se mohl podívat. A zároveň prostě jenom projíždění po městě bylo super. Prostě projíždění se těma uličkami, který se celkem rychle naučil. Vice City nebyl tak veliký, hlavně ten základní ostrov teda nebyl tak veliký. A hromada času strávená tím, že člověk je vždy na pláži a zkoušel si zapínat ten tu cinematickou kameru, prostě filmovou, která se různě přepínala, vypadalo to nádherně. Myslím, že to bylo perfektní. Co tomu fakt chybělo, bylo, aby uměl Tommy plavat, protože Tommy neplaval a spadnout do vody jste fakt nechtěli. Ani utopit auto nebo tak. A ta hudba k tomu prostě krásně seděla. O to jako v tomto ohledu tomu fakt výborné, prostě namixovaný tehdy. Furt na to rád vzpomínám, furt si rád zahraju vždycky ten začátek té hry, nebo nějakou tu celou trochu pozdější pasáž. Prostě to bylo GTA Vice City, no. Pokud jste vyhráli, nebo si pamatujete, když vyšlo a mě si zlesli svou domů, podívejte se v komentářích, podívejte se vaše vzpomínky. A zase brzy u dalšího dílu. Takže zatím čau.